Ahoj, já jsem Maky a vítám. Dneska se u Simíko zase tady máme upíry a pokračuju tady. Samozřejmě už jsem začala trochu malovat, takže trošku se nám zvýšila i sláva, teda u ní moc ne, ale u něj poměrně celkem dost. A už se křičí boha. Úplně jsem tady úplně teďka, co jsem kreslila furt, tak mi tady furt řvou. Takže dneska samozřejmě necháme vyrůst, ale už jsem si pořídila i poslední díl upířích knížek, když to tak řeknu. Takže to si samozřejmě taky přečteme a jak jsem si všimla, tak máme 6 bodů, což já bych to počkala až na tu mistrní upírku, protože doufám, že už tam bude to slunce, nebo to až v tom posledním, nevím. Ale chvilku počkáme polovinu, nevřevej boha, jdem to nechat vyrůst. Už mi úplně skáče hlava. Jak furt křičej. Mít narozeniny oba dva. Super, takže tady uděláme nezávislý. Jo. Krásná blondýnka a bílá po taťkovi. Jasný, takže budeme dělat i pokojíček. Trošku jsem tady přidala, nevím, jestli se tam viděli nebo ne, přidala jsem sem i pro kočky. Zisi. A samozřejmě upravíme jim trošku oblečení, aby se trošku hodili do toho upírského stylu. Taťko, kam jsi zmizel? Štíleně se smát. No jo, budou oba dva. Ne, nezvídají, bude nezávislý. A tady je červenovlasej. Sákra, pokud je červenovlasej, asi po tátovi. No, dobře. Vypadají zajímavě. Jdem, tohle jsem nechtěla. A co zase ta čís? Přebyl Simínku. Ona tady furt stojí a nikam nechodí. Divný. No nic, doufám, že se jí zeptá, doufám, že nic to nebude vážnýho. Tak jdem se podívat teda na ty svoje batulata. A mě zajímá, jakou měl barvu předtím. To nezjistím, co? Sakra. Proč? Vypadá jako cool, musím říct. A je upír, tak dobrý. Já bych tam vybírala nějaký triko trošku, aby se hodil teda na toho upíra. Bude takový ten kluk prostě. Víte, co myslím, určitě víte. Já se nevím vyjádřit. No, chápete mě prostě, víte, co myslím? Já určitě vím, že jo. Ty brýle jsou ale hustý, ty mu možná i nechám. A ty vlasy... A jo, nechám mu je tam. Dobře. Lepší. To vypadá dost temné. To vypadá divně. Tohle vypadá roztomilé, to je kouzemné. Co máš na zimu? To by možná šlo. Co se igra? Takže blondýnka. Je takový úsměvavý, všimněte si, jak je úsměvavý. A ona. To je celý táta. Já ji nechám, já ji předělávat nebudu, nechám ji. Možná jenom... Taková marfuša, to ji nechám, to je dobrý. To se mi moc nelíbí. Holka, co ti dáme? Tohle ti dám, Ozis. Ne, tohle by možná šlo. Do červena. Nebo ne? Nevím. To je blbý. No, ne, nebudu se jí smát, to je bošklivý. Ale vůbec nevím, já bych ji chtěla dát tmavou barvu, ale tady žádná tmavá není. Proč těch kluků je ta tmavá, těch holek ne, to je divný, to je fakt divný. Tak jí dáme normální tričko a kalhoty, protože já chci mít trošku do toho, do té tmavý. Tohle je ideál. A sukni černou, super, teda ty boty vyměním samozřejmě, jo. Krása, tak hrozný. Ne, to je hrozný. Jo, ideál. Ne, to jde jenom triko. Okej, to ji můžu nechat a na plavání. No,
nevím, nevím. Tohle jí dáme s rukávkama. A ok, to bychom ji taky mohli nechat. A je taky upír, takže super. Co čičina? Asi vše. Asi v cyklu si myslím. No a teďka jim jdeme udělat teda pokojček. Ještě vůbec nevím teda jak. Škoda, že tam nejsou i palandy. To by se mi tam celkem líbilo, kdyby tam byly palandy. Takový, bylo by to něco jiného, než dosud bylo. Už se ptal, co je? Jdem se zeptat znova, já to neviděla. Ale jdem tady teda vyměnit ty postele. Nechci nic posouvat. Trošku mě teďka napadalo, jestli bych teda jako jim měla nechat i tohle ten velkej. Ne, jim stačí ten malej, nebo i ten velkej. A kam by pak šli rodiče? Nikam. Ne, dáme je sem. Postýlky pro prcky potřebuju. A oni tady upírský nejsou, co? Škoda, škoda. Tak jim dáme tyhle, ty jen bude mít modrou, krásnou. Tohle posunu. Neposunu, protože tam je obráz, tak ho posunu. I tak. Tohle dám sem. A sem dáme červenou postýlku, ať tě máme trošku rozeznalý, když to tak řeknu, aby jsme to měli trošku od sebe. Tu čiču jim tady nechám, tohle dám pryč a dám jim sem třeba méďu. Pandičku jim sem dám jedna. A druhou nepotřebujou. Přátelé, ten záchod jim sem dáme dvakrát. Ať se nám tady nehádaj a chtěla bych sem dát ještě nějaký hráčky. Tohle jim sem dám. A budou si hrát kde? Nevím. Třeba tady se budou hrát. To je moc veliký. Nevadí, necháme to takhle. Se běž zeptat, co jím. A my jdem trošku možná asi začít trošku učit. Číst, učit mluvit. Číst. Nevadí. Jo, jdem se podívat na tu čiču teda, co je, komu tekla. Tady. Ptej se. Jít do práce. On chodí do práce. Aha. To taky nevím. Musíte už se zeptat. Hrozný, co je s čičou? Má hlad, vždyť tady jídlo má, boha. Chápete to? Proč ne? Boha. Běžte papat a já se jdu starat o děti. Dobře. Už je na záchodě. To jsem nečekala. Jsem nevěděla, že chodí do práce. Mozek. Kápo, jasně. To jsem si dobře vybrala, ale trošku tady jakože s tím tak trochu jako nedělám, to vůbec nevadí. Stává se. Nejdem do klubu, mám děti. A batole to tady mám prostě samostatný, no. A je na záchodě, to jsem taky nechtěla. Sakra, ty děti mám bordeláře. Žvatlat, hladit. Imitovat. Nejdem do šatní, kam nechtěm, bože. Ty lidi jsou tak otravní. Až to je nehezké. Oh. Konečně čičinka si může s někým hrát. Smutný. Slova jsou otravná. Jdem trošku učit i tu druhou holčinu. Nebo druhý dítě, když to tak řeknu. Mluvit. Ať si trošku tenhle ten odpočine. Trošku si pohraje čičinkou. A ta holka. Mě strašně vadí u té holky, jak má takový ten obličej prostě pusa dolů. To divný obočí. Vypadá to divně, jo. Ale asi to tak má být, no. Trošku by mě zajímalo, po kom to má. Asi to nebudu zjišťovat radši. Ale jdem učit na záchod jedno dítě a pak druhý dítě. A on si tam došel sám.
To je genius. To je genius. To asi jeho povedem, nevím, jak vlastně jenom. Teďka mě to tak trochu jako napadá, že bych se možná měla naučit vařit, protože já vůbec nevařím. No, jdem něco zkusit vařit teda, no. Makaroni se sýrem. Já jsem vlastně nikdy nevařila, ale pro ty děti budu muset. To je trošku nemilé. Ale nevadí. Oh, jo, oni byli furt malinký, teď už je mám konečně veliký. Há, bože. Tak hlavně pak sklidím. Oh, sakra, ten vydělává hodně prachu. Tak s ní to nepůjdem sklízet, ale začneme to sklízet s ním. Sklidit vše. Takový malinký stromečky oproti tomuhle tomu. A když tady roste na tomhle ovoce, há, to je taky veliký. Ono to tak nevypadalo. Stává se. Už jsme to sklidili. Kolik jich máme? 6. Sníst plazmové ovoče. A vypít. Já teďka nevím, jestli jemu budou vadit normální jídla. Nemůže. A nevadí. A ona myslím, že taky ne. Ne, ona může jíst. Tak dobrý. Vzít si porci. Volné. No, smůla. Stává se. Budem s ním asi začít zase opět číst. Ale musím říct, že mu sluší ten klobouk, jako vypadá fakt hezky. A hrantíci, pojďte si pro jídlo. Vy tam se doplazíte se. Teda aspoň doufám. Tancovat. Tady už pro jídlo. A on tancuje? Proč tancuje? Divný, asi to bude tanečník. Jo, oni to jsou ještě k tomu líný prdele. Ne, sranda, já jim to jídlo přinesu sem, ať nemají. Já už čiča mi to žere, no to určitě. Tak třeba sem jim to dám, že jo. Co? To je jednodušší, než abych je tam nosila sama. Už jí? No proto. Jo, se jde prostě každý. Já nechápu, proč ty batolata si musí vždycky někam jít sednout. Já bych to sežrala na tom místě. Asi prostě každý jediný, ale. Už se napapal, tak běž chrápat. Ty pojď taky. Mamka tohle odnese. A možná budem malovat opět. Protože se chci samozřejmě dostat na... chci se prostě naučit dobře malovat. Impresionovaná. Co naše dcera? Běž spát. Běž chrápat. Běž chrápat. Jaha, nesekla se mi? Ne, mluví. Ježíš Maria. To je zase takovýto dítě. Takový to dítě, co se vzdoruje. Škrtni to a běž pro ní. Aha, tak nechoď pro ní. Já chci, aby usnula. Aha, ona usla tam. Dobře, tak tam chrápej. To není můj problém. Tohle bych možná... ne, to jsem nechtěla. Jdu si objednat... balíčky plazmy krve. A musím říct teďka, jak natáčím teďka jakoby druhý video, tak tady na mě svítí ten to světlo a je mi vedro. Je mi ještě větší vedro, než je vedro. Hrozný. Už se nám probudila. A ona nemůže do velký. Žádný záchvat zuřivosti, tak se běž vyspat. Ježišmara, oni už pro ní jdou rodiče, jo. Ah, bože. Bože, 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 tady si jdu, co? Jakoby ono už je ráno, ona jde teprve spát, to vůbec nikomu nevadí. mám radši toho syna, řeknu vám to na rovinu. Mám radši toho syna. Nevím, asi je podle prostě takový příjemnější, bych řekla. A ona furt mňouká, to se mi nelíbí. Ty děti a to zvíře je strašně otravný. Není to moje chyba, ani jejich. Ale... mám radši toho syna.
jednoduše. Já si myslím, že se mnou budete i souhlasit, že ten syn je mnohem takový roztemilejší, hodnější a chytřejší než ona. Sakra, co to kreslí? Čte na to. Divný. O, právě jsme se stali celebritou. Rozhodný nováček. Super, jakože nečekala jsem, že to bude tak rychle, ale asi mu to prostě jde. A myslím si, že tady jsme to mohli ukončit. Oho, počkat, ne, na tohle se ještě koukám. Získání kontaktů, nápadnost dáme. A samozřejmě budeme dál kreslit a třeba to ještě někam dotáhneme s ním, nebo konečně s někým, takhle to řeknu. A tady to asi ukončíme. A uvidíme, co budeme dělat v příštím díle. Samozřejmě dál budeme vychovat naše batulata nezbytné a dál kreslit i nové obrazy. A přemýšlím, že... Ne, nepřemýšlím radši. Nepřemýšlejte, je to zlo. A no, asi to bude vše. Takže se mějte krásně a uvidíme se dalších simíků nebo jiného videa, takže čus.